Dobrý večer. Já jsem nedávno jel tady v Praze metrem. Měl jsem takové tričko s batmanovským logem. Seděl naproti mě malý chlapeček, který se mě zeptal, vy jste Batman? Já jsem se na chvilku zamyslel, protože sice moji rodiče jsou ještě pořád naživu, ale i já se rád v nocích oblíkám do latexu a jdu ven mlátit duševně nemocný lidi. A řekl jsem mu, ano, já jsem Batman. A ten zasraný spratek se mě kopnul a řekl, nic moc. Děti jsou úžasná věc. Každý, s kým někdy se budete bavit, komu se už blíží takový to, že má děti. Já jsem teda bezdětný, ale jednou je určitě mít budu, protože každý dělá chyby, že jo? Tak vám řekne, že nejhezčí věc na světě, a má takový ten pasivně agresivní hlas, jako aby to bylo jasný, je zrození. Zrození. Už to působí děsivě. A je to poměrně pochopitelný, protože porod není zase až tak hezká věc. Viděli jste to někdy třeba pospátku puštěný? Není na tom nic hezkýho. Je to jako hvězdná brána, která chrlí věci ven. Říká se, že na světě žena porodí každých 9 vteřin dítě. Musíme ji najít a zastavit, protože to není normální. Je si jenom jedna věc horší, než jsou děti, ale to teda neplatí vždycky, tak jsou to matky. Dokonce zlí, nejmenovaní jazykové, ale velice chytří a pohlední lidé, občas říkají, že při porodu společně s placentou z matky odejde i polovina jejího mozku. Což vysvětluje například, proč potom matky tak zběsile odmítají očkování u svých dětí. Nicméně vždycky se objeví nějaký člověk, který řekne, že děti jsou naše největší hodnota. A nikdo na světě by nedokázal ublížit dítěti. Což není pravda, samozřejmě. Kdyby to pravda byla, tak naši vojáci jsou obalený dětma. Nestarali bychom se jak dementi v Afghánistánu 12 let. Prostě bychom každýho obalili malýma novorozenětama. Přecházeli zákopy by ty vojáci a ty talibánci by řekli, to nemůžu udělat. Nikdo další zase třeba řekne, děti jsou největší poklad, který máme. S tím já ale souhlasím. Máme dát do bedny a pohřbít 6 metrů pod zem. Pravda totiž je, že děti jsou trochu jako nádory. Rostou se sakramensky rychle, těžko se jich zbavit a nakonec vás zabijou. Když už se bavíme o dětech, tak se můžeme taky bavit o tom, že děti mají nerovné šance oproti dospělým. Jsou mnohem menší, slabší, jsou nemotorní, zbyteční. A když dáte do jedné klece Dominika Duku a malého chlapce, tak máte dost depresivní vize toho, jak to dopadne. Naštěstí na světě ale existují zbraně, které jsou takzvaný velký vyrovnávač šancí. Takže když do té klece, kde je Dominik Duka a malý chlapec, hodíte brokovnici tomu chlapci, tak vám garantuju, že to bude Dominik Duka, kdo bude mít druhou díru v prdeli. Děti ani nesmí pracovat, dneska už. V době, kdy každý idiot v televizi říká, mladí dneska nepracují, to je ono. To je ono. Až vám příště malej bratranec, synovec nebo cokoliv řekne, že chce Xbox nebo nějakou porovnou píčovinu, tak mu řekněte, Kubíku, tamhle je továrna. Ne, Kubíku, neplač. Já vím, že ti je 5 let, nech toho. Nebudeš youtuber. Děkuju, nashledanou.